Ahoj, vítám vás u tohohle videa. Pokud něco slyšíte, tak se vám moc omlouvám a promiňte, že hážu s tou kamerou. Dnešní video je vlastně, že já chci říct, že se chystám něco natočit, nějaký seriál, něco tak podobně. A tak vám to chci jenom říct, tak jsem pochybovala o nějakém názvu. Zatím jsem nic nevymyslela, ale asi dneska budu vymýšlet a možná něco natočím. Ale pokud by se to nevydalo, tak bych vám ještě třeba řekla a řekla bych vám třeba, že se to prostě nebude dělat, že jsem to zkazila prostě. Protože mám takový blbý problém na telefonu, já totiž natáčím s telefonem, nesestříhávám to, protože neumím nějak. No a já to prostě mám blbý, že já když tam chci něco napsat, když už to chci dát, takže ne, já chci tam napsat, jak se to třeba jmenuje, tak to prostě nejde, nechce to. No a tak tam nebude prostě ani jméno, ale řekla bych to třeba ze začátku a když tak by se prostě uvidíte a já vás takhle budu vždycky informovat. A od toho, co jsem začala, tak mě to celkem natáčení dost baví. A děkuji aspoň, že nemusíte mi dávat žádný lajky, o to mi vůbec nejde. Nebo jde mi o to, ale je mi to vlastně jedno, jestli mi jede. Hlavně o to, jestli se na to video podíváte. A už jsem viděla, že myslím, že 4 zhlédnutí, 2 zhlédnutí a nevím, jestli 18, nevím. No tak bych moc byla ráda, když byste se na ně dívali. Možná někdy i dali like, což pravděpodobně ne, protože mně přijde, že ty videa mám strašně nosný. Když pokud se vám to nezdá, tak nevím. No a to je pro tohle video asi všecko. Asi natočím nějaký video. No a pokud... Jo, a ještě vám řeknu jednu věc. Já jsem včera natáčela, že jo, natáčela jsem. Chtěla jsem to vydat, já místo toho, abych to vydala, tak jsem to smazala jako blbka. Ne, to bylo strašně dlouhý, asi 13 minut to trvalo, jako... Byla blbá, vymazala to. Tak ahoj.